Tak jsme tu další den na tom políčku, co jsme našli ty. Teď už vím, že to byla dvojmarka, stříbro a dvě pětimarky, stříbrňáky, takže tři stříbrňáky na jeden zátah po 10 metrech, to bylo hezký. Teď tady mám signál 15, IDčko, je to takováhle koule, docela velká už, celá rezavá. No, tak uvidíme, jestli se dneska taky bude stříbřit nebo ne. Jsou tu samý zajímavý nálezy. Tak tady jsme našli tu kuli teďkon, jde 15, teďkon si jde 18, asi o 2 metry blíž. Tady je nějaký, jsem to musel počistit, to byla taková hromada bahna. Vypadá, že to je nějaký část odznaku, nebo odznak, štítek. Asi takhle to patří. Asi takhle. Takže nějaká část oznaku nebo nějakýho štítku vojenskýho. Protože se začíná stmívat a začíná pršet, tak budu muset zase ukončit dnešní den. Tohle to jsem tady našel. Moc jsem to nečistil, protože je hrozný bahno. Tu tadyhle 25. Je tu jedno krejcár, všechno ale mrtvoly. Tadyhle jedno krejcár, budou tady nějaký krejcary. Pěti halíř asi tu bude. No, to jen tak odhadem. Ale říkám, musím tu končit, jednak že se stmívá a za druhý začíná zase pršet. Takže to budem to políčko muset znova ještě dodělávat a to několikrát. Tady jsem měl signál 21, docela hezký desetník, docela s takovou patinou, není zrzavý, ani zelený. 1937, tak ten vypadá konečně po dlouhé době hezky. Desetníků takovýhle jsem našel hrozný množství, i pěti halířů, nebo deseti halířů, ale všechny byly v katastrofálním stavu, de facto mrtvoly. Ale tenhle vypadá fakt zatím nejlíp, co jsem našel. Tak doufám, že to bude pokračovat. Tak před chvílí jsem našel dvacetník, starý s těma snopama. A teď tu mám kačku. 1922. Se vidím dobře. 1922. Teď tu mám s IDčkem 15, takovýhle nějaký knoflík, ale netuším, co to je. Jestli to je vojenský knoflík, nebo jestli to jsou překřížené nějaký zbraně. A pod tím ještě něco, netuším. Hrozně malej, ještě ve velikosti tak jedno haleru. No. Nějaká houfnice, ty vole, nebo co to je, možná helma, nebo těžko říct, co to je, musím to pořádně očistit. Mám tady jednu povrchovku, hned vedle toho, asi 20 metrů od toho, kde jsme našli ty marky. Mám tady další německý peníz, to je 5 pfenig. Ta strana je jakž tak, že vypadá, ale tato je úplně devastovaná. Nevím, jestli půjde zachránit vůbec něco s tím udělat. Jako další nález, 10 cm pod povrchem, s IDčkem 21. Tady máme jedno krejcár, 1870. 8 nebo 9, 1879. Takový ještě nemám tenhle ročník. Tam na druhou stranu. No, je to taková polomrtvola. Ale aspoň, že k přečtení i ten rok, což je dobře. Ale vypadá to na 1879. 1879.
Jako další nález, asi v 5 cm. Tady máme krásný desetník. Z roku 1968. Z krizového roku zrovna. Krásný desetníček. Tady další kop. Krásná 17, už to mám venku. Sice jsem mu už očistil takhle z jedné strany, ale byl takhle na vrchu. Tak aby jsem se nezdržoval s čištěním. Krásný dvouhaler. Se zajímavou patinou, že vždycky jsou většinou zelený. Ale tenhle nádherný i ročník 1897. Tak vypadá teda fakt hezky. Fakt hezky a myslím si, že i ta druhá strana, po očištění nebude k zahození. Snad poprvé jsem našel v této barvě té patiny dvojhaler. Tak ten bude fakt hezký. Tomu věřím už teď. S IDčkem 24 jsem tady něco našel, co vypadá jako mince. To strašně ale obouchaný, lehoučký jako hliník. Ale co to je, vůbec netuším, jestli to fakt byla nějaká mince hliníková. Tam není nějak moc vidět, tady možná něco prosvítá, ale bude to muset nějak trošku očistit, aby vůbec zjistil, co to bylo. Jestli to vůbec něco bylo. Ale je to menší jak desetník, to rozhodně, ten už tady mám dva nalezený teďkon, takže vím, těžko říct, jestli nějaký pětihalíř nebo něco, nevím. Tak s IDčkem 15, tady mám nějaký asi kus nějakého bodnaku. Vypadá to, že to je nějaký, jestli to je štyrka, nebo to je jako tělovýchovná jednota, těžko říct. Ale asi to je nějaký odznáček nebo něco. S IDčkem 17 tady máme další dvojhaler, tentokrát už je nazelenalej, 1903. Začíná pršet, není to moc dobrý. To musel pokračovat za chvíli. Ale nevypadá taky špatně. Z toho bude něco vykřesat. Teď tady mám v hloubce vlastně povrchový. Povrchový neřeknu hloubce, tak do 20 cm. Jsem to kopnul. 21, 22, 23. Tadyhle to je venku nějaký koláč. Jsem fakt zvědavý. Co to je? To je celá velká placka, ale bude to nějaká mrtvola. Se trošku nějak víc očistit. Začíná pršet. Co se tam rýsuje, ale... No, já to očistím. Trošku to očistím, protože tam bahno na tom. Ale je to teda pěkný koláč. Tak koláč je to hezký, ale není to mince. Má to díru a je tady číslo 12-16. A furt nevím, co to je. Jestli to je nějaké označení, co patří do zemědělství, nebo nějaká možná příznámka, těžko říct. Nebo nějaké značení něčeho, nevím. Ještě to doma očistím a uvidíme, jestli tam nebude nějaký jiný znak. Ještě tady pod tou linkou se tam něco rýsuje, uvidíme. Takže pokus číslo 2. Tadyhle jsme teď kopli tu nějaký ten koláč a tadyhle hnedka vlastně nějaký 2 metry vedle, tak tady mám další signál, který je taky 20
2021. Už to tadyhle vyběhlo ven, 5 cm pod průchem. Podá to zajímavé, že by to konečně mince mohla být. Otázka je, v jakým je stavu, když se na ní podíváme. Celá urbahna. A taky to není mince. Má to tady díru. Takže to bude nějaká podložka. Nějaká podložka to bude, škoda. Tak to bude něco třeba do Tředice. Najdem. Takže nějaká podložka. Tak pokračujeme do hledávce našeho políčka. Teď tu máme s IDčkem 2425. Asi to tady také s dovolením půjčím. Je to 5 koruna. Začíná to 1930 něco. Teda je hodně pěkná, teda velká. Ta druhá strana není moc vidět. Ale mělo by to být stříbro. To je stříbrná mince. Na 100%. Celá. Takže po Hindenburkách 5 markách, 2 marce a teď máme 5 korunu. Teda ta je veliká, ale to je pěkná 5 koruna. Tak stále dohledáváme políčko. Minule jsme museli utéct kvůli dešti. Tady mám hned první signál. Tak si tak říkám, krásná 18, to bude dvojhaler. Tyvaro, a takhle se přesně hlásí. Takhle tady na mě vypad. Vypadá krásně, teda musím říct. Posledně ten hnědej. Ten 1897, tak ten byl výborný, ten jsem minule očistil. Možná ukážeme i fotky. A tenhle ten je, se možná podíváme, 1894. To možný. Je to možný. Asi jo. To už ten stane. Ten vypadá dobře, hezky, taková zelená patina. A ten bude dobrý po očištění. Ten bude dobrý, tak ten se poved, tak docela s tím mám taky radost. Když se najdu v tomhle stavu a ne skorodovaný. Tu další signál. 16-17. 20 cm pod zemí. Tak jsem to už kopnul. Vypadá to na štítový knoflík. Se to tady takhle vyčistíme. Je to štítový knoflík. Ruce celý. Ještě to trošku očistíme. Co ještě nebyl? Tak je to krásný štítový knoflík, takový nějaký 2,5 cm velikostně. Tak super. Máme tu jednu povrchovku. Trošku očistíme, aby se to
takže je to koruna, ale teda ze značně zbídačeným stavu. Je ta druhá strana teda. Čekaj, se to zaostří. Zaostří se potvoru, tak. Tam není skoro nic k přečtení. Ale dobrý. 23, už jsem to kopnul. Není to mince, jak by se mohlo zdát. To je nějaký odznak. Nějaký skřížený opaty tady. Skřížený lopaty nějaký jsou tady. Je to teda koláč pěkný. Takový 5 cm průměru aspoň. Já to trošku očistím a ještě se na to mrknem. Jako na schvál zase začíná pršet, tak jsem to očistil, vypadá to takhle. Nějaký budovatelský odznak. Tady to bylo zřejmě přiletovaný asi na spodku, ve spodní části. Ale žádný nápis to nemá. Je tady krumpáč a dvě lopaty. Tak uvidíme, podíváme se, co to může být někam na internet. Mám tu další nález. S krásnou 17 už jsem to kopnul, musel jsem to trošku očistit, protože to byla hromada hlíny. Zatím jsem tady kopal teďkon dlouho trhačky. Takže se podíváme, co to je za minci. Já mám pocit, že už jsem takovouhle tady jednou kopnul, že to bylo někde z dob napoleonských válek. Ale já teď nevím, jak se tenhle ten borec s bratkou jmenuje. Takže na druhé straně si nepřečtem vůbec nic a nechci to ničit nějakým čištěním zbytečným, že jsem to vzal jenom kartáčkem, takže se to bude muset dočistit doma, aby z toho bylo něco poznat. Takže tady jsem teď vzal tu minci, nevím, jestli to je z doby Napoleona nebo co. A tady hned vedle tady byl další signál s nějakou 14-15. A byl tady takovýhle knoflík, ale vůbec netuším, jestli to je teda z nějaký vojenský uniformy nebo odkaď. Bylo to hned vedle. Tak jestli to má s tím zrovna souvislost, nemá s tím souvislost. Nevím, musím to doma víc očistit. Jo, a druhá strana je zatím ještě od líny, ale poutko tam není. A teď nevím, jestli to je takhle, nebo takhle. Jestli tam je nápis, nebo jenom nějaký obrázek. Ale je to řádkový. Je to řádkový vzor. Aka. No, nějaký dvě šipky spojený, jestli to vidím dobře. Podíváme se, uvidíme, co jsme to vlastně našli a jestli to má souvislost tady s tou mincičkou vedle. Jako další jsem měl takovou povrchovku, ale hrozně skorodovanou s IDčkem 21. Tady mám nějakou minci, vůbec netuším, co to je, protože je hodně skorodovaná a nejde to očistit. Tady na místě. Určitě tam něco v kruhu, jak to tak vypadá, a je tam vidět slovo pour, on pour. Tak jestli to je nějaký francouzský peníz, nebo nevím vůbec, zatím mi to nic neříká. Uvidíme, co to bude. Jestli to nemá souvislost s tou mincí předtím. Tady je něco somel, somek,
Nevím. Tady vidím něco industr. Indust. Nebo dust. Nevím. Budeme to muset nějak očistit, ale to je taková polomrtvola to je. Polomrtvola. Takhle to vypadá. Čekaj, toto doostří. Nevím, co to bude, má to vroubkování. No tak doufám, že to není nějaká pouť. A mince nějaký žeton ještě do nějakých do nějakého kačera. Prostě pour. Pour, jestli to vidím dobře. Nebo minimálně pou. On pour. Tak uvidíme.